Leden 2012. Developerská firma Sceptrum se obrací na ministerstvo spravedlnosti s tím, že jí poškodili průtahy v insolvenčním řízení vedeným soudcem Kozákem. Škoda je vyčíslena znaleckým posudkem na necelých 10 milionů korun. Podali jsme v této věci žalobu na náhradu škody. Je možné, že úkony soudce mohly být poněkud soustředěnější. Tehdejší ministr spravedlnosti Pospíšil to viděl ještě jasněji a na jaře na soudce Kozáka podal kvůli průtahům kárnou žalobu. Soudce ale před kárným senátem neskončil. Postaral se o to Pospíšilův nástupce Blažek, který žalobu stáhnul. Stažení návrhu na kárné řízení nás velice překvapilo. Z hlavy, aby se pamatoval, veškeré kárné žaloby, proč jsou stahovány, nevím. Ministerstvo České televizi napsalo, že ministra o stažení žaloby přesvědčil svým písemným stanoviskem sám soudce Kozák. V tomto velice podrobném vyjádření Jan Kozák zdůvodnil a objasnil svůj postup. To je dispoziční právo pana ministra a já nemám vůbec právo se k němu vyjadřovat. Kozák a Blažek spolu ale dříve úzce spolupracovali. Blažkovi, co by konkurznímu správci, přiděloval soudce Kozák případy jihomoravských firem v úpadku. To zla bys nepamatuju. To je všechno 10 a více let. ČT dohledala, že šlo například o konkurzy na stavební firmy Stavek z Brno nebo Minas. Jen Minas měl majetek za 75 milionů korun. Za jeho zpeněžení pak dostal Blažek podle zákona odměnu. Schvaloval ji soudce Kozák. Její výši vyčíslil v dokumentu z roku 1999 jeho asistent. V současné situaci předpokládaná odměna správce konkurzní podstaty činí cca 6 milionů 762 tisíc korun. Samozřejmě zastavení kárné žaloby je poměrně významná výhoda pro dotyčného soudce. Ne, takže to podezření na možný střet zájmu tady je. Jsem úplně stejně ve střetu zájmu, jako kdybych to řízení vedl proti němu. To je po právní stránce úplně to stejné. Ministr Blažek se hájí i tím, že konkurzy mu přidělovali i jiní soudci než Jan Kozák. Ministr také dodává, že stáhnul kárné žaloby i na další soudce v Česku, které podal jeho předchůdce Jiří Pospíšil. Blažek si prý nebyl jistý, zda má ministerstvo proti ním dostatek důkazů. Jiří Hynek, Česká televize.